Čau, ves, ahoj! Vítám vás u dalšího videa, tentokrát slibovanýho, takže pokud o něm nevíte, nejspíš nemáte odběr, takže vám video, ve kterým jsem o tomhle následujícím dnešním videu mluvil, uniklo. To znamená, klikněte si na odběr, strašně mi tím pomůžete, uděláte mi tím obrovskou radost a hlavně se nepřipravíte o to, aby vám další videa unikly. Neunikly. Můžete zaběhnout taky na můj Instagram, kam dávám nejaktuálnější příspěvky z dabingu, natáčení, nebo, jak už víte, ze setkání s Adamem Sandlerem. Ano, všechno to tam je, všechno je to i tady u mě na YouTube. Pokud byste náhodou chtěli podpořit moji tvorbu, podívejte se taky do popisku videa, kde máte odkaz na můj merch a na stránku Buy Me a Coffee, v mém případě Buy Me a Beer, díky který můžete získat následující věc. Tenhle luxusní Harry Potter diář. Je to opravdu diář se vším všudy, se zajímavostma, hrama, se vším možným, co se týká Harryho Pottera. Tady jsou dokonce i samolepky a záložky, kterými z toho momentálně vypadávají. Může se taky stát, že v jednom z 10 z těchto diářů, v 10 ze 30 těchto diářů, takže každý třetí to má. Jo nebo ne? To je těžká matika. Já jsem studoval konzervatoř, takže mě musíte omluvit. Každopádně v 10 diářích je ukrytej tenhle slevový poukaz na nákup dalšího merče. Teď už nebudeme zdržovat a jdeme na to! Holky, kluci, ačkoliv slavnostně přísahám, že jsem připraven k každé špatnosti, pokud náhodou byste o tenhle diář stáli a nedokážete vlastně spolupracovat se stránkou Buy Me a Beer, Buy Me a Coffee, tak mi napište do e-mailu, který vidíte taky v popisku videa, nebo na ten Instagram zmiňovaný a můžeme se dohodnout nějak jinak. Pokud o diář opravdu stojíte, ale neumíte to s Buy Me a Coffee, kde se dá platit jenom kartou, tak tím mi vlastně vyjádříte podporu, můžete mi online koupit jakoby kafe nebo pivo a za to jako odměnu získat tenhle ten diář. Pokud ale tuhle možnost nemáte, zkuste mi napsat a vymyslíme alternativu. Dnes si rozebereme rozdíly mezi knihou a filmem. Harry Potter a Kámen mudrců. Celá série knih je tady takhle za mnou a my dneska čapneme do ruky první díl. Vezmeme si je všechny postupně, takže v následujících videích se jich i dočkáte, pokud se podíváte hodně pozorně, tak v tajemné komnatě čouhá momentálně záložka s Hermionou, což je 3D záložka a jedna z těch, které jsou pod knížkami, což znamená, že tu momentálně čtu a pokud u tohohle videa bude více než 20 lajků, tak vám udělám i o tajemné komnatě a pak samozřejmě dál a dál, protože těch rozdílů mezi knihou a filmem je velká spousta. Jdeme na první díl. Zatímco film začíná večerem, kdy přichází do Kvikálkova do zobí ulice Albus Brumbál a pomocí zatemňovače zatemňuje ulici, knížka začíná o něco dřív. Začíná totiž ráno toho dne, kdy pan Dursley jede do práce, zjišťujeme, že má firmu, která vyrábí vrtačky a že zrovna v ten den čeká na jednu jako velikou zakázku. Dozvídáme se taky, že všude kolem potkává divní lidi, což jsou čarodějové, ale to on samozřejmě neví, kteří zrovna oslavují pád Lorda Voldemorta a vlastně přežití Harryho Pottera. Z Harryho se najednou stává jako legenda a on tam to jméno pořád slýchá, Potter, Potter, a strašně je mu to povědomí, protože, aby ne, ségra jeho manželky, totiž Petunie Dursleyový, je, nebo byla, Lily Evansová, Lily Potterová, že jo. No, takhle nám probíhá začátek, s tím, že samozřejmě malé změny tam jsou, ale pořád ještě u Kamene mudrců. To není nic extrémního. Opravdu přiletí Hagrid, v knize se aspoň dozvídáme, že motorku, na který přiletí, má půjčenou od mladého Siriuse Blacka, což se ve filmu nedozvíme. Když čtete tuhle knížku, tak si úplně s klidem vybavujete ten film a nic vám tam jakoby neschází. Možná jenom drobnost, těch pokusů o to, aby se vyhnuli dopisům, které Harry mu chodí, tak je v knížce o malinko víc, ale i v knize jsou popsaný jednak dost z rychlíku a jednak dost
chtěl jsem říct nezáživně, myslím v porovnání s tím, aby jich tam jako tolik muselo být ve filmu. Tak, rozumíme si. Nedávno jsem tady hejtil knihu Harry Potter a prokleté dítě, kterou já osobně do téhle série neřadím. Byť jí mám tu knížku, tak vidíte, že jsem jí prostě do téhleté série nezařadil. Já to neberu jako osmý příběh Harryho Pottera a pokud chcete vědět proč, tak se podívejte na tohle video. Hagrid si odvede Harryho. Si čaroděj Harry. To se dozvíme a to známe jak z knihy, tak z filmu. Nicméně tady je taková menší změna. Odvede Harryho do Příčné ulice, nejdřív teda k děravýmu kotli, jako ve filmu, a pak do Příčné ulice, kde se on v knize potká poprvé u Madame Malkinové při zkoušení školního hábitu s drakem Malfoyem. Zatímco ve filmu se s ním potká až v Bradavicích. No a tady si na něj hrozně rychle můžeme udělat obrázek v té knize, co to je asi za chlapce, co pak je to asi za člověka. Kniha je celkově o dost lepší na ty charaktery, hodně vám to popíše a strašně bych předbíhal, kdybych vás teď nutil přečíst si třeba tu tajemnou komnatu, protože v té pochopíte podstatu Zlatoslava Lockharta daleko víc než z filmu, ale jak říkám, to je předběžný 20 lajků a bude druhý díl. Potom, co si Harry v Zobí ulici nakoupí všechno, tak nejede jako ve filmu na nástupiště 9 a 3 čtvrtě, ale vrací se ještě na měsíc k Dursleyovým. Ano, je to vlastně jako zvláštní část a proto se vůbec nedivím, že ji ve filmu jako vynechali, protože tam jim to hezky navazovalo, že Hagrid ho dovedl až jako k tomu nástupišti nebo minimálně na nádraží King's Cross. A pak se to opět vrací do stejných kolejí. Film s knihou dost jako sympatizuje, takže vidíme úplně to, nebo čteme úplně to samé, co jsme viděli ve filmu, jak se Harry dostane na přepážku, koho potká, že jo, a tak dále, a tak dále. Situace ve vlaku, kdy s Ronem baštěj sladkosti, všechno je to zhruba stejný. Jistě si vzpomínáte na tříhlavého psa, chloupka, chtěl jsem říct Kerbera, dobře toho ne. I když taky by se to hodilo, hele, já ho mám tady přímo za sebou, ale z řecké mytologie, tady je Hades a vedle něj samozřejmě Kerberus. Nevadí, toho jsem si koupil na Krétě a docela se to hodí jako odkaz na další video tady v kartě. Nicméně tohodle chloupka objeví ve škole Hermiona, Ron a Harry samozřejmě úplnou náhodou, že zaběhnou do té chodby, že utíkají před Filčovou kočkou a schovají se do těch dveří, kde zrovna ten chloupek je. Tady je to malinko jinak. Celému tomu předchází zdlouhavé pátrání po tom, kdo je Nicholas Flamel. Což je ve filmu poměrně vynechaný, protože je to opravdu jako hodně rozepsaný. A taky se tam stane taková věc, že Draco Malfoy, teď už je opravdu v té svý protivný, nechutný, zlý podobě, jo, jak známe Draka Malfoje, z těch prvních filmů samozřejmě. Bavíme se stále o Kameni mudrců. Draco Malfoy vyzve Harryho Pottera na souboj, ale na půlnoční souboj. Vyláká ho do astronomické věže, ne, kecám. Vyláká ho do pamětní síně, kde se spolu mají jako o půlnoci utkat. No a Harry tam jde i s Hermionou, která jako ho chce podržet, a Neville, který náhodou tajně vyběhne za nima, oni ho to neprosili, oni o tom nevědí, nicméně společně všechny tři, protože od Draka Malfoje to byla past, tak společně všechny tři nachytá Filch, školník Argus Filch. Takže nějaký student není v posteli. Který mu to samozřejmě Malfoy nahlásil. No a co se nestane? Mají si odpikat školní trest! Což z filmu známe, ale trošku jinak. Víte jak? Já vám to povím. Ve filmu jdou do zapovězeného lesa Harry, Ron, Hermiona, Hagrid a Draco Malfoy. A tesák. Tady je místo Rona Neville Longbottom. Jo? Takhle se to všecko zvrtne. A proč tam jde i Draco Malfoy? Protože, to víme taky, načapá je při tom, když v Hagridově hájence objevují jako, nebo jako se jim vylíhne drak Norbert. Ano, ve filmu se pouze vylíhne a pak se ho Hagrid zbaví například z Brumbála. V knize je to malinko jinak, protože drak se dost vyvíjí, roste, zničí Hagridovi pomalu celou hájenku a tak se Hagrid teda po týdnu rozhodne, dobře, tak ho dáme pryč. No, a musí se to řešit.
Řeší se to tak, že Ron napíše svýmu bratrovi Charliemu, který v Rumunsku draky studuje, a Charlie si pro něj, vlastně on sám ne, ale pošle svý přátele, kteří ho o půlnoci vyzvednou. Tam je teprve načapá Filč. Trošku jsem to skočil, ale já doufám, že stále ještě si rozumíme. Pokud ne, tak rozhodně vám doporučím si tu knížku přečíst, což je vlastně úplný základ, samozřejmě. Možná vás překvapí, že tam najdete postavu, kterou z filmu vůbec neznáte, a to je bradavický strašidlo Protiva. Ten je v každé knize, ale v žádném filmu. Možná ho znáte z počítačových her, tam je. Počítačové hry Harryho Pottera jsou mimochodem taky dost zajímavý a hrál jsem je všechny a kromě ohnivého poháru, který se hrál bez myši, tak mě všechny hrozně bavili. Co vás? Pište mi do komentářů. Poslední vynechané části, pojďme na to. Moudrý klobouk při rozřazování, nebo ještě před ním, zpívá píseň, kterou ale ve filmu vynechali. Já vám něco řeknu, ve svém diáři jsem ji nevynechal. Aspoň část z ní máte v tomhle diáři, takže pokud ji chcete znát a nemáte náhodou knihu Harryho Pottera, tak v diáři najdete taky. Na cestě za kamenem mudrců stojí několik úkolů, které musí ten, kdo jako chce toho ten kámen získat, splnit. První z nich je samozřejmě chloupek, to je jako první úkol, překážka, uspat ho. Pak máme tedy, co víme i z filmu, Ďáblovo sidlo, nemohl jsem si vzpomenout, což je překážka, kterou nastražila profesorka Prýtová. Ano, tohle je hůlka profesorky Prýtové. Další úkol je z filmu taky známý a to je chytit klíč, který pasuje do dveří. Takže pro zkušeného chytače a tenhle úkol nastražila madam Hůčová. Dalším úkolem je horský troll. Nicméně toho ani v knížce nemusí zdolávat, protože jednak ho zdolali už předtím a to byl teda jako jiný troll, ale jednak je předběh samozřejmě profesor Quirrell, takže který mimochodem ho i nastražil, to je jeho úkol. Tak proto jsme se toho ve filmu asi zřejmě nedočkali, protože tam nebylo jakoby čeho. A pátý úkol, který mě ale mrzí, že jsme ve filmu neviděli, ale ve hře je, tak je úkol profesora Snape'a. Několik lektvarů a vy, nebo Harry, musí vypít lektvar správnej, aby se mohl dostat dál za tím kamenem. Pokud by vypil špatný, tak se může stát, že je tam jed, anebo ho spálej plameny. Ve filmu jsou taky vynecháni dva kentauři. V zapomenutém lese je ještě Bane, který je poměrně podstatný, protože se objevuje i v dalších knížkách a objevuje se i v tom prokletém dítěti. Pak ještě jeden, na který ho si teď momentálně nevzpomenu, a pak je tam samozřejmě Firenze. Mám tady poznámku, že Firenze je v knize světlý a ve filmu tmavý. Nedokážu si to teď momentálně vybavit, co se tím myslí, ale i tyhle ty věci se třeba vlastně v knize vůbec neřeší. To, že Angelina Johnsonová, což je mimochodem tahle, tak že jako je černoška, to v knize napsaný není. To je prostě zkrátka filmová nějaká ta, jako z hlediska těchto těch, víme. Tam to jako popsaný není vyloženě prostě kdo jaký je národnosti. Proto jsem zvědavý třeba až se dočtu k Fénixovu řádu, já už jsem ho čet, ale tohle si teda momentálně opravdu nevybavím, tak jestli se píše o Cho Changové, ona je vlastně už v tom, že jo, v ohnivém poháru, jestli je jako Čianka. To se všechno samozřejmě dozvíte vy, já, jakmile se k tomu dostaneme. Takže ještě jednou zopakuju, 20 lajků a dočka byla 20 lajků a dočkáte se tajemný komnaty. Pokud se vám tohle video líbilo, pokud vám to dalo nějaký zajímavosti, obohatilo vás to ve světě Harryho Pottera, tak budu strašně rád, když dáte like, nějaký pěkný komentář a rozhodně nezapomeňte na odběr. A to z toho důvodu, že vám nemůže uniknout následující video právě s tajemnou komnatou, třeba, a hlavně vám neuniknou informace o tomhle diáři, což už jsem říkal, a pozor, tenhle diář můžete získat i z akce button. Akce button pořád ještě probíhá. Najdete ji pod tímhle hashtagem. Ať už na Instagramu, u mě, nebo tady na YouTube. V blízké době bude následovat vyhlášení toho, kdo získá tenhle ten diář z akce button. Já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem. Mějte se pěkně. Čau a zahoj!